Hezký dobrý den, volíte správný kanál, tedy televizi Barrandov. No a právě v tomto okamžiku ta nejlepší doba pro českou tajenku. Právě začínáme, tak já doufám, že se dnes budete dobře bavit. Rád bych přivítal naše dnešní soutěžící a pochopitelně také vás u televizních obrazovek, ale začnu u dámy. Dorazila paní Lenka, hezký dobrý den. Dobrý den. Odkud jste přijela? Přijela jsem z Dolního Ujezda od Litomyšle. Od Litomyšle. Co je vaše práce, co rodina, co koníčky? No, pracuji ve výrobě jako dělnice, mám dvě dospělé děti, koníčky, kutilství, vaření. Počkejte, kutilství. Žena a kutilství, ano. To mi nejde dohromady. To znamená, že berete občas hoblík, vrtačku? Vrtačku. Ne, to mi neříkejte. Ano. Vy s vrtačkou umíte a máte s přírazem nebo bez přírazu? Bez přírazu. Chápete to? Dobře, co jste vykutila jako posledního například? Garniže. Vy jste normálně navrtala hmoždinku? Ano. Dala jste ji tam? A obrázky. A umíte vyměnit vrták v té vrtačce třeba? Ano, umím. Co máte další ještě z těch elektronických věcí, které jsou nutné pro kutila? Elektronický nic, pak už jenom ruční. Takže šroubováčky, kladívka, dlátka, ano. Hoblíky a tak dále. Hoblíky ne. Hoblíky ne. Kladiva takový. To základní, ale vy jste rýč, kutilka. Motika. Takže kdybych třeba doma něco potřeboval, že bych vám zavolal, že byste pak přijela mi s tím pomoct? Já nemám čas. Jo, pardon, tak já se omlouvám, ale už vím, že jste kutilka a určitě sledujete českou tajenku. Ano, sleduju. Dobře, tak jste připravená, jste ano, nachystaná. Jsem. A propos, jistě jste sledovala výkon vašeho dnešního soupeře, jsem. Pana Milana. Co na to říkáte? Výborný. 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 No, třeba budete dnes lepší, ale o to se musíte postarat, abyste měla štěstí, abyste bojovala. Ano. Ať se vám tady líbí, ať se vám daří. Děkuju. Milane, vítám vás podruhé v české tajence za sebou. Jste vítězem minulého soutěžního kola, tak se pojďte připomenout našim divákům. Tak já žiju v Praze, jsem ale Jihočech od Třeboně, z městečka Lomnice nad Lužnicí, kde jsou řeky Nežárka a Lužnice, určitě to tam všichni znáte, jezdíte rádi. Vodáci samozřejmě. Tam jsem strávil mládí, tam se rád vracím, když přijedu před tábor, už to cítím, že se blíží jižní Čechy. To srdce bouchá intenzivněji. Bouchá a vzpomínky se rojí. Pracuji v gastronomii celý život, protože celý náš klan byli hospodští, většinou v jižních Čechách. Takže i já jsem musel postupovat jako moji rodičové, strýčkové. Jedna aktuální otázka, jak se váš klan hospodských, jak jste to vyřekl, dívá na ten nový zákon, který zakazuje... Všichni by se obraceli nebo obracejí v hrobě. Bohužel všichni už nežijí a všichni by se hlavně kvůli tomu kouření, ač teda já nekuřák, tak myslím, že tyhle hospody na vesnicích a někde jinde mají smůlu, protože tam to je... Hlavně i o tom kouření. No, pojďme obrátit list. Budeme se věnovat našemu dnešnímu soutěžení. Vy už nejste vybaven trémou, vy jste všechno hodil za hlavu, vy si to teď budete jednoznačně užívat, je to, to tak? To budu, ano. Dobře. Lenko, jste připravená? Ano. Dobrá, co vy doma u televizních obrazovek? Pakliže ano, pustíme se do toho. Před námi je první soutěžní kolo a začneme červnovými pranostikami. Milane, vy jste na taho. Děkuji. N. Nána. T. Tomáš. K. Karolína. Ne, to káčko. Lenko. S jako Simona. V jako Věra. H jako Hana. P jako Petr. Mhm. R jako Rudolf. Ještě souhlásku potřebuji. M jako Marie. Můžete samohlásky. A jako Anna. E jako Eva. O jako Olina. I jako Ivana. Mohu? Milan by rád hádal červnovou pranostiku. Vy k tomu ovšem musíte dát svolení, pokud nebudete hádat vy. Lenko. Já to zkusím. Dobře, pojďte to zkusit, ať máte body, prosím. Na svatého Ivana léto neví, co roupama. Ne. Nemůžu vám to uznat, bohužel. Milane, vy jste chtěl hádat. A můžu to zrušit? Bohužel ne. Vy jste se hlásil. Vy jste to rozjel, tuhle akci. Kdybyste se nehlásil, tak byste mohl pokračovat dál. Jako slibuj, co jsem slíbil, odvolávám, co jsem odvolal. Tak pojďme do toho. Tak vy o moc bodů nepřijdete, pojďte to zkusit. Na svatého Ivana.
Tak tam je. Nevím, ne. Bohužel tak neuznávám a jdeme zase od nuly. Lenko. L jako Lenka. Už víte, kde byla chyba? Ano. Milane. C, Cyril. To je dobře. Chaluš. Chaluš ne. Lenko. Ono to je drama. Tady se dějí věci v té české tajence. Tak pojďte, prosím, do písmenka. Vím, že to je těžké, tak zkuste jenom vylučovací metodu. Třeba pakliže zkusíte metodu jinačí. 2:30, pak nám ten čas bude chybět. Říkáte? K jako Karel. K jako Karel. Ne, Milane. Ono to přijde, ta myšlenka. Je Jirka? Ne. Lenkovi doporučuji vylučovací metodu. Z jako zima? Také ne. Milan. S jako hřípa? Také ne. Možná někdo doma už ví, ale tady ve studiu ještě si nejsme jisti. Lenko. H jako Hana. Nemusela jste. Jste se stihla rychle opravit. Milane. Žet jako žena? Ne, Lenko. Pojďme vyjmenovat celou abecedu. D jako Daniela. Ano. Můžu hádat? Jistě, že můžete hádat. Na svatého Ivana déšť neví co roupama. Už víte, kde byla ta chyba? Ne léto, ale déšť. Gratuluji vám. Nakonec se to podařilo po heroickém výkonu obou soutěžících. Jedeme dál, opět červnové pronostiky. Začínáte, Lenko. Takže V jako Veronika. P jako Petr. S jako Simona. R jako Rudolf. Milan. N noviny. M jako Marie. Taky ne. Ach ty pranostiky. B bota. Můžete, já se musím smát, pardon. T jako Tonda. Dobře, sláva, je to tam. Z jako Zuzana. Ne. C cylindr. L jako Lída. D jako Dana. Můžete samohlásky. E jako Eva. A jako Alena. 15 vteřin. O jako Olina. K jako Karel. 5 vteřin. Je zde hádání. Lenko, poslední rozhodnutí v prvním soutěžním kole. Budete hádat vy, nebo to necháte Milanovi? Nechám to Milanovi. Dobře, Milane, prosím správně, když vy byste přišel o 50 bodů, ale body jsou potřeba v české tajence. Pojďte. Když Alois léto. Provleč? Já jsem to zapomněl. Přivleče, louka se skvěle poseče. Tak ještě jednou hezky v pořádku. Když Alois léto přivleče, louka se skvěle poseče. Je to dobře. Přivleče, ano. Zapomněl. Teda, ale za chvilku pro mě přijede lékař. Co mi to děláte tady v tomhle studiu? To bylo takový drama, to bylo neskutečný. Neskutečná záležitost, ale zase myslím si, že vy doma jste se exkluzivně bavili, ale co vám běželo hlavou? Lenko. Ne, nic. Je vlastně taky nic. Milane, co vy? My už tam taky neběží. Vy jste si předávali to slovo, to písmeno, no. To bylo napínavé, velmi dramatické, ale v konečném důsledku sečteno, podtrženo, skvělá podívaná a za tu vám děkuji. Ano, hezký souboj. Potrápili nás červnové pranostiky a jedna nám ještě zůstala. No, pojďme dál. Protože Milan získala 1450 bodů a Lenka 2800 bodů, jste vy vítězkou prvního soutěžního kola, budu vám nabízet ceny. Ceny věnoval Výhrostroj.cz, který je také na facebookových stránkách. Nabízím vám přenosný Bluetooth reproduktor. Ceny do soutěže nám věnovala značka Niceboy, výrobce trendy elektroniky, která patří k výrobcům akčních kamer a příslušenství. Nyní rozšiřuje své portfolio o novou
řadu bezdrátových reproduktorů a sluchátek. Řada Bluetooth reproduktorů Nice Boy Sound přináší rovnou 5 modelů na jednou. Vybrat si může úplně každý. Dále vám nabízím tříkolku, ta by se možná hodila. Nakup dárek je e-shop, kde najdete všechny hračky na jednom místě. V obchodě Nakup dárek si vyberete z množství stavebnic, plyšáků, kreativních a dřevěných hraček, ale i kosmetiky pro děti či školních potřeb. Naleznete zde zkrátka vše pro vaše dětské radosti. No a pak vám ještě nabízím od firmy ABC Sport nafukovací člun Intex Seahawk. ABC Sport je e-shop, na kterém najdete příslušenství pro letní i zimní sporty. Nově nabízí potřeby pro kemperování a stanování. Zakoupíte zde například kolečkové brusle, koloběžky, dětská odrážedla i nafukovací člun Intex. A to vše najdete v internetovém obchodě ABC Sport. Co byste nejradši? 5. Počkejte, jak myslím ty ceny. Aha. Reproduktor, tříkolka. Asi ten reproduktor. Reproduktor, anebo nafukovací člun, ten by se hodil na dovolenou, jestliže rád jezdíte k vodě, k moři. No, nejezdím. Nejezdíte? Ne. No tak třeba byste jednou se konečně vypravila. Říkáte 5 z těch 5 možných variant. 5. Pozor, zkusit. Dvakrát je tam nic, pojďme označit číslo 5. Nic. Zrovna to nic tam máte. To nevadí. Lenko, ale vy jste optimista, vy se usmíváte. Já doufám, že vy se také budete usmívat, protože před námi je další soutěžní kolono a jestli bude stejně napínavé jako to první, o tom se za chvilku přesvědčíme. Ve druhém kole nás budou zajímat především citáty o strachu. Pojďme do toho, začínáte. Vy, Lenko Seneka mladší, co řekl o strachu? S jako Soňa, T jako Tomáš, P jako Pavel. A může Milan? M Marie. K Koule. B. Babička. Ještě souhlásku. D. Dalimil. Ne. N jako Nina. Z jako Zuzana. L jako Lenka. Milane, opět vy. Je, Jana. Žet, Žežulka. Ne. Oba dva máte shodně 350 bodů. A hledáte souhlásky. Lenka na tahu. H jako Hana. No prosím pěkně, můžete samohlásky. O jako Olina. E jako Eva. Je zde hádání od Milana. Lenko? Tomu to nechám, Milane. Necháte? Ano. Dobře, můžete vy. Prosím, hezky pomalu a zřetelně číst naši tajenku. Citát o strachu, jehož autorem je Seneca mladší. Prosím. Mnohých se musí bát, koho se mnozí bojí. Výborně, ano, je to tak. Krásný citát od Seneky mladšího. Pokračujeme dál, opět citát o strachu v druhém kole dnešní české tajenky. Karel Čapek, co pak řekl, prosím. E. Eliška a Anna. O Olga, je Jirka, u Uršula, Lenka, S Simona, P Pavel, mohu? Opět Milan se hlásí. Nebudu hádat. Nebudete hádat, ne. Dobře. Citát o strachu Karel Čapek. Já doufám, že moc neriskujete. Pojďte do toho, Milane, pojďte se ukázat, prosím. Strach je cenou špatného svědomí. Musím vás zklamat. Nebudete. Ale zase tomu dáváte hezký dramatický průběh. Lenko, můžete pokračovat. T jako Tomáš. R jako Rudolf. H jako Chrudoš. M jako Marie. Ano. Už málo. Je zde hádání opět od Milana, Lenko? Ne. Necháte si to? Nenechám. Nechám Milanovi. Takže bude hádat Michal opět. Dobře. Ano. Pojďte do toho, co řekl Karel Čapek o strachu. Strach je nemoc špatného svědomí. Tam byla ta chyba, výborně, teď to je správně. Body získáváte, jednoznačně gratuluji. Třetí citát o strachu ve druhém kole české tajenky. Martin Luther, co pak řekl, Lenko? S jako Simona. P jako Pavel.
U jako Uršula. Milan. E Eliška. A Anna. Měkké i Ivan. O Olga. R Roman. T Tamara. Ž Žalud. J Jana. N Nehoda. B Bouda. Č Čeněk. H Hana. C Cyril. Můžu hádat? A teď se situace otáčí. Milane, Lenka by se do toho ráda pustila. Ráda by nám přečetla tento citát o strachu od Martina Luthera. Vy si to asi necháte. Ano. No, to jsem čekal. Ale dobře jste to zkusila. O tom je to. Teď je to hra. Prosím. Ničeho se nebojím, protože nic nemám. Ano, je to tak. Je to tak. Gratuluji. 42 vteřiny do konce tohoto kola. No a ty už nám tady zůstanou ty vteřiny. Já jsem chtěl nabídnout ještě další tajnku, jak jsme se hezky rozjeli, jak jsme byli v tom, jak se říká lidově, ajfru, ale je zde konec tohoto kola, no a bylo to napínavé a dramatické. Lenka 1350 bodů, Milan 3800. Jste vítězem druhého kola, no a vám nabídnu ceny. Ceny věnoval Výhrostroj.cz, který je také na Facebooku. Mám zde pro vás přenosný Bluetooth reproduktor. Ceny do soutěže nám věnovala značka Niceboy, výrobce trendy elektroniky, která patří k výrobcům akčních kamer. Příslušenství nyní rozšiřuje své portfolio o novou řadu bezdrátových reproduktorů a sluchátek. Řada Bluetooth reproduktorů Niceboy Sound přináší rovnou 5 modelů najednou a vybrat si zde může každý. Dále vám nabízím tříkolku od společnosti Nakup Dárek, což je e-shop, kde najdete všechny hračky na jednom místě v obchodě Nakup Dárek. Si vyberete z množství stavebnic, plišáků, kreativních a dřevěných hraček, ale i kosmetiky pro děti či školních potřeb. Naleznete zde zkrátka vše pro vaše děti. No a ABC Sport věnuje nafukovací člun Intex Seahawk. ABC Sport je e-shop, na kterém najdete příslušenství pro letní i zimní sporty. Nově nabízí potřeby pro kempování a stanování. Zakoupíte zde například kolečkové brusle, koloběžky, dětská odrážadla i nafukovací čluny Intex. To vše najdete v internetovém obchodě ABC Sport. Co vašemu srdci je nejbližší? Která z těchto cen? Asi přenosný reproduktor. Ten by se hodil. Jednou nic. Díky Lence a třikrát výhra, tak se trefte, prosím, správně. Prosím, dvojku. Je vaše. Máte tříkolku. Užijte si ji ve zdraví, hlavně nebourejte, a když se na ně vypravíte, vemte si helmu, ať vám to sluší. Jedeme dál v české tajence, třetí kolo. Tam se bude rozhodovat, kdo postoupí do směnárny. Dívejte se i dál. Jste v české tajence, naše soutěž jde do semifinále, protože tím finále je právě směnárna. Já bych si teď, abych se přiznal, neodvážil tipnout, kdo postoupí. Vždycky máte svého favorita nebo svého oblíbence, ale tady, když se podívám na ty body, tak nemůžu říct, kdo je jasným favoritem. Lenka 4150 bodů a Milan 5250. Shodná otázka pro vás dva. Vsadili byste sami na sebe v rámci české tajenky a toho dnešního kola, že zvítězíte, Lenko? Ne. Děkuji za upřímnou odpověď. Co vy, Milane? Tak já vsázím na koně, tak bych na sebe vsadil. A to je dobře. A vsadil byste hodně peněz nebo málo jen tak pro formu? Vsadil bych hrozně málo. Dobře, tím jste mi vlastně taky odpověděl. Jak to probíhá? Jak se cítíte, Lenko? Co nervozita, ta tréma? Dobrý. Není, Milane? Je to pořád taková ta tréma bojová, no. Taková, jaká tady ta správná, musí být, no. Ta, která posunuje člověka dál a dává mu tu správnou energii. Je to tak? Ten mozek to bere trošku jinak. Milane, ať se vám daří. Děkuji. Lenko, vám jak by jsme, tak si to užijete v české tajence. Jdeme na to, myslím si, že nejvíc si to užíváte vy, kteří jste v klidu doma, říkáte si, ale tam bylo to Ačko, tam bylo Bčko, Cčko. Jo, porovnejte mi vlastně, jak to hodnotíte doma, jak si říkáte, když někdo má třeba trochu smůlu ve studiu. Já to nějakou nekomentuju. A říkáte si, a co jsi tam nedal? To jako... Ne. To ne? Milane? Doma jsme všichni chytří a tady je to úplně něco jiného. Dobře, pojďme do toho. Murphyho zákony o faktech. Začíná Milan, prosím. N noviny. M Marie. T traverza. Ještě souhlásky. S sluníčko. Samohlásky. E Emil. A Alena. Měkké i Ivan. J Jirka. O Olga. B Babička.
U Užovka. K Krůta. F Filozof. D Dominik. Můžu hádat? Je zde hádání od Lenky. Pěkně se do toho pouští. Milane. Mohu já? Můžete vy, samozřejmě. Murphyho zákony o faktech, prosím. Když jsou fakta proti tobě, najmi si advokáta. Skvěle, skvěle řečeno. Úžasný Murphyho zákon. Pokračujeme dál. Murphyho zákony o faktech. Lenko, můžete vy. T jako Tomáš. V jako Věra. Bohužel, Milan. E Eliška. O Olga. B Babička. R Roman. P Palanda. I Ivana. J Jana. U Uršula. Máte to zpátky. Můžete. Řad jako Řericha. Musím vás zklamat. Milan. K Karel. D Dominik. Y. Ž Žába. Z Země. A Adéla. N Noviny. T Ťukyťuk. L Labe. A jsme doma. Je to tam. Murphyho, pojďte si to přečíst hezky. Murphyho zákony o faktech. Když je proti tobě zákon, odplať politika. Doufám, že to neplatí, ale ona skutečnost bude asi jiná. Pojďme do toho po třetí. Česká TNK, třetí kola. Murphyho zákony o faktech. Vy jste na toho, Milane. E Eliška. A Adéla. O Olga. Věké i Ivan. P Pravda. R Roman. T Tamara. B Babička. K Kolo. U Uršula. D Dominik. J Jana. S Slovo. Y. F Filozof. Ž Žába. Z Země. N Noviny. V Věda. Žet Řepa. Já jsem čekal aspoň hádání od Lenky a vy jste si nějak zakoukal. Jsem si nebyla jistá. Nebyla jste si jistá. Aha. Já to přečtu, když dovolíte. Murphyho zákony o faktech. Když jsou i fakta, i zákon proti tobě, kup si novináře. Je to tam. Třetí soutěžní kolo se dostalo ke svému závěru. Máme spoustu času. Lenko, vy jste měla smůlu, anebo spíš vás Milan do té hry skoro vůbec nepustil? Nepustil, si myslím. Měla jste hádat, měla jste to trošku destabilizovat, já bych hádala a pak zase nechci hádat. No ale tak nevadí, nevadí. Nevadí. Třetí kolo, 150 bodů Lenka, Milan 8550. Vám se teď ale exkluzivně nařilo. Aspoň jednou. Aspoň jednou. Dobře, teď vám nabídnu ceny, no a za chvilku to všechno vyhodnotím, abychom zjistili, jak to vlastně dopadlo. Vy už máte tříkolku. Lenko, bohužel vy máte jedenkrát nic, což je mi velice líto, ale já jdu nabízet dál ceny. Ceny věnoval Výhrostroj.cz, který je na Facebooku. Mám pro vás přenosný Bluetooth reproduktor. Ceny do soutěže nám věnovala značka Niceboy, výrobce trendy elektroniky, která patří k výrobcům akčních kamer a příslušenství. Nyní rozšiřuje své portfolio o novou řadu bezdrátových reproduktorů a sluchátek. Dále mám pro vás od společnosti ABC Sport nafukovací člun Intex Seahawk. ABC Sport je e-shop, na kterém najdete příslušenství pro letní i zimní sporty. Nově nabízí potřeby pro kempování a také stanování. Nakoupíte zde například kolečkové brusle, koloběžky, dětská odrážedla i nafukovací čluny Intex. To vše najdete v internetovém obchodě ABC Sport. Jak to vypadá s tím hádáním? Milane, mám zde pro vás číslo 1 jako volné pole, číslo 3 a číslo 4. A já bych to udělal tak, že máme dost času, že nejdřív si tipnete vy soutěžně a my dva nesoutěžně. Co ano. Vy na to? Jo? Tak je to na vás. Jednou nic tam máme. Tak já zkusím čtyřku.
Tak, Milan zkouší čtyřku, Lenka by zkusila. Já jsem chtěla taky tu čtyřku, tak dám jedničku. Dobře, na mě zůstává trojka. Pojďme ale nejdřív označit Milanovu čtyřku. A to byste se byli bývali trefili a vy to máte. Přenosný reproduktor je váš, já vám gratuluji. Pojďme ještě odhalit ta další dvě pole. Vy jste nakonec dala... Tak ten člun bych měl já, ne? Ne, vy byste měl nic. Ne, vlastně, já jsem to zkusil na vás, ano, já jsem řekl tu trojku, no, protože na mě zbyla, že jo? No. No, a to nevadí, to nějak zvládneme. Vážená dámo, milý pane, drazí televizní diváci, dnešní opravdu velmi napínavá a dynamická česká tajenka se dostává ke svému závěru. Teď přichází ten bod, v rámci osnovy bych tam měl napsáno vyhlášení výsledků a chvalospěvy na vítěze a potěšení toho, který zrovna neměl úplně to štěstí a nezískal tolik bodů. Tak tedy jdeme na to. Celkem Lenka získala 4300 bodů, což pro vás znamená krásné, úžasné druhé místo. Děkuji. No a první místo získává Milan, který získal 13 800 bodů. Gratuluji k vítězství. Děkuji. Lenko, já vám gratuluji a děkuji. Děkuji. Statečně jste se byla a přijměte prosím cenu útěchy a tou je čtvrtletní předplatné časopisu Sedmička. Tady máte jeden exemplář, to je jenom jako taková první vlaštovka. Jo. No a teď vás, Lenko, poprosím, Lenko Kutilko, ano. Zkuste tamhle do té kamery s číslem 3 pozdravit kamarády, známé, příbuzné, do práce a tak dále, však to znáte. Tak já zdravím všechny kamarádi, známí, rodinu. A já nevím. Ale tak jsme pozdravili všechny. Ne. Dobře, dobře. Lenko, děkujeme moc za účinkování. Za půl roku přijdete zase, ne? Zkusím to. Přijďte, tady je přece pohoda. Jak se vám u nás líbilo? Jo, líbilo. No to jsme ale rádi. Mějte se příjemně, nashledanou. Děkuju, nashledanou. No a myslím si, že teď je ten nejlepší čas, abychom se společně podívali do směnárny. Protože Milan se pokusí vydělat slušný balík peněz. Kolik to nakonec bude a o kolik by mohl být bohatší, na to se podívejte za chvilku. Sledujete stále Českou tajenku na televizi Barrandov. Stále sledujete Českou tajenku, my jsme ve směnárně. No a teď hlavním aktérem tohoto klání o peníze bude právě Milan. Protože, Milane, vy teď budete vydělávat peníze. 10 soutěžních otázek, za každou správnou odpověď mám pro vás připraveno 1380 korun. Máte 90 vteřin, měl byste dobře hospodařit s časem a pojďme zavzpomínat na tu vaši první premiérovou směnárnu po té dlouhé době, co jste byl v České tajence. Jak to bylo? Měl jste trému, byl jste nervózní? 4 pokusy a byl jsem nervózní. Tak tenkrát minule, kolik to bylo? 4? Navýšíme to, budeme lepší. Aspoň na 5, no. Nebo na 6, nebo na 7, a co rovnou na 10? Tak dáme 10. No. Sázet se nebudeme, ale ať se vám jednoznačně daří. Jdeme do toho, 10 soutěžních otázek, 90 vteřin. V každém slově vždy napovíme jedno písmeno a začínáme právě teď. Je rychlejší než zajíc. Dál. Brok. Budoucí mistr řemesla. Učeň. Skvělé. Jednička jenom. Nesouhlas v elektrice. Krásná otázka. Dál. Odpor. Věděl jste, nevadí. Obvykle nevíme, kde nechal díru. Teslavčo. Ano, výborně. Další pátá otázka. Kovářovo neobuté zvíře. Kobyla. Jasně. Obchodní i plavební. Komora. Ano, vidíte, to je váš obor. Více kamenných postav. Sousoší. Ano. A už jsme překonali. Otázka číslo 8. Obarvila zmrzlinu na zeleno. Pistácie. Skvěle. Šestá správná odpověď. Malá stavba pro velkou potřebu. Malá stavba pro velkou potřebu. 20 vteřin. Dál. Kadibutka. Skvostná otázka. Datlův příbuzný. Strakapout. Ano, je to tam. 10 vteřin dokonce nám zbývá. 10. soutěžní otázka správně zodpověděla. Se zodpověděla dobře díky vám. No a my máme 7 správně.
Jednoznačně. Tak a jdeme nabízet peníze. Tady v této obálce máte celou dnešní výhru plus polovinu z minula. Dohromady tady je 12 500 korun. Buď si vezmete tuhle obálku, anebo dnešní výhru rozdělíme na polovinu a necháme to u té minulé poloviny. V tom případě byste tady u mě měl 7 670 korun. Pro co se rozhodnete? Půjdeme dál bez obálky, anebo odejdete domů s obálkou? Tak mám pokyny z domova a nyní je poruším. To znamená, že půjdu do třetího kola. A to je dobře, a to jsem rád. Omlouváme se k vám domů. Prostě ta hra je silnější a o tom to je. Gratuluji k vítězství, děkuji. Těším se příště a na vás se také budu těšit. Stále sledujete Českou tajenku a doufám, že příště u dalšího pokračování se spolu opět setkáme. Naschledanou. Tak a máme to. Obálka je tady.